Zdravíčko, v minulém díle jsem ještě pokračoval tady na téhleté stromofarmě a realizoval jsem to, o čem jsem mluvil na konci, že chci rozdělovat přicházející dřevo zhruba půl na půl, část nechat spálit čestce pálící a část dát do čestky na další použití, abych všechno dřevo nepálil, ale měl i nějaké v zásobě. Nejdřív jsem tu dal buildcraftovou trubku, teda vlastně jak to je, nedal, protože ona se nenapojí. Buildcraft se nenapojí na thermal dynamic trubky. Takže jsem zvolil extra utilities, protože to je další taková trubka, která vlastně, jak jsme si minule ukazovali, umí rozdělovat do dvou míst. Ta se naštěstí napojila snadno. Tam to vždycky funguje u extra utilities, že máte teda pipe, to je ta trubka, a z místa, kde něco chcete vytahovat, tak tam se dává node, který vytahuje itemy, dají se tam pak filtrovat a další věci s tím dělat. Takže tady je ten node a tady je pipe a tím, že se rozdvojuje, tak část jde sem a druhá část jde sem, kde se spálí a jede zase dál. Tady to běží naplno, nebo je to plné a už se mi tu hromadí další charcoal a pořád to brzdí tady ten sludge. Takže já si teď vyrobím trubku, která zahazuje věci. Void pipe. Zase z buildcraftu. Je tam varianta item void pipe a jak se tomu říká, tekutinová, zahazovací prostě. Když se podíváme na void, tak tady jsou. My chceme fluid pipe, zahazovat kapalinu, ten sludge ničit, ta trubka, cokoliv do ní dáte, tak zničí prostě. Takže ta se vyrábí z té transport pipy plus kaktusová ucpávka a transport pipa, jednoduché redstone, sklo a černé barvivo a je 8 těchto trubek, takže to by neměl být problém. Ba dokonce, haha, jsem si říkal, takže tu mám jednu vezmu, k tomu dám tu ucpávku a mám teda void fluid pipe a to tam můžeme hodit k zařízení, ono to bude veškerý sludge zhazovat, ničit na místě. Zatím ho nic nepotřebujeme a ani v budoucnu nic jako tak úžasného neposkytuje, takže zatím to klidně můžeme vyhazovat. Taky jsem si oenchantil další osmiový paxel, tentokrát na Fortune, abych mohl diamanty došli, mám už málo diamantů, tak jsem byl zase branch minovat a Fortunem jsem si natěžil nějaké diamanty. Takže tady tohle zrušíme a jednoduše tady asi připojím tu pipu. A to by snad mělo, když se dovnitř podíváme, jo, sludge je pryč. Akorát to nějak nemá elektřinu. Jo, že teď se to teda rozjede, no. Můžeme se podívat, ona je noc, tak to je trošku riskantní, ale tady to teď konečně zase se dostane z té fáze, rozbíjím listy a konečně se to dostane k tomu dřevu. Což mi pravděpodobně takřka ucpe tu čestku pálící, předpokládám. Kvůli creeperům jsem si tu teďka dal s obou stran dveře a už tu teď pojedou, no vlastně, no šílenství. Tady už se to pořád ještě plně, ještě pořád to není plné saplingu. Tady to sotva se vypořádalo s předchozím náporem, protože tady ještě pořád to zpracovávalo předchozí várku, když jsem právě rozbil ten, ještě v minulém díle, když jsem rozbil tu trubku. Tady to vlastně můžeme zavřít. Takhle, dobrý. No a tady už začne jezdit dřevo a tím pádem i ten charcoal. Tak, takže to bych měl void pipe, tím pádem to mám všechno na maximální rychlost, teď to pojede. Tady se jich ještě vejde, jich tu 1900 ze 4000, takže tady je to ještě v klidu, tu se ještě vejdou charcoaly. A další věc, kterou bych chtěl udělat, jo, tady jsem si udělal, abych nemusel chodit venkem, tak tu mám vlastně žebřík přímo do domečku. Co to tu je? Nic to tu není. Prázdno. Takže tady můžu vylézt hezky až doma. Tady si dám dveře, asi ty z Ježíš, tesař, zase už to nevím, carpenter's block.
garážové vrata. Bude to asi jako pěst na oko, pokusím se dát, nevím, nějaké asi dřevěné, nebo nevím, jakou barvu zvolit. Ale aby mi tu nalezli přišeráci. A tady teďka pálím železo, které jsem přinesl z branch mineu. Tady už se mi hromadí, takže si odnesu do bedny. Protože železo už bylo na kritickém stavu. Diamantů mám teda teď 22 z Fortune, takže jsem si natěžil takové ty krystalové věci, jako je redstone a lapis a tady charged quartz a takové věci, za což bylo dost i XPček, takže mám teďka 25 úrovní. Tak, takže tam nám to kope, jo, takže další věc. Zjistil jsem pokusama v kreativu, že tahle ta trubka Flux Dust z Thermal Dynamics se moc nemá ráda s Ender.io kapacitor bankou, takže pak to nefunguje správně a nemůže ta banka se nabíjet a vybíjet, jak by potřebovala. A takže si teďka vyrobíme, protože ta banka je z Ender.io a vyzkoušel jsem, že s Ender.io elektrickýma trubkama to funguje správně. A elektrické trubky se dokonce napojí na tady ty Flux Dusty, takže mě stačí na ten existující Flux Dust napojit tu Ender.io trubku a k tomu připojit ten kapacitor bank a pak se to chová mravně. Ne úplně, ještě tam je potom, pořád to není úplně ono, to vám pak ukážu, ale je to lepší. Kdybych to chtěl pořádně, tak musím vyměnit veškeré tady ty trubky za ty Ender.io, což časem udělám, ale je jich asi 100, jsem si to odkrokoval. Něco, no řekněme 80 trubek, takže to zatím se mi nechce. Ale aspoň ten kousek bych si vyrobil, takže když se podíváme na pipe, tak to máme, to chceme ty Ender.io, to znamená, jsou to vůbec pipe, tak dáme Ender.io, tak a tady je několik úrovní, tahle má 640 RF, tahle umí 5120 a tahle 20 000 RF. Nám stačí 6640 RF bohatě, ta základní. A ta základní se dělá z conductive iron, který se dá vysmeltit, to je iron s redstonem jenom dohromady v alloy smelteru, který máme. Plus conduit binder. A conduit binder je taková věc, která se vypaluje z binder kompozitu. A binder kompozit je štěrk, písek a klej. A je z nich 8 a po vypálení ještě krát 4, takže z jednoho jsou 4, takže 32 těch kompozitů získám z jedné tady té sady. Takže štěrk, písek, klej. No, jak jsem na tom s těmito surovinami? Tady si ještě odhodím tohleto, no, štěrk, písek. Písku máme určitě dost. Tady si vytáhnu stek písku, ale ten klej hlavně. Štěrk asi jo, to by neměl být takový problém. A jo, klej, štěrk, to máme. Takže zkusíme si to vyrobit. Ten slavný, ej, to jsem nechtěl, to jsem klikl úplně nesmyslně. Binder, tak. Jo. No a když už, tak si toho vyrobím stek a z toho vzniknou 4 steky. 1, 2, 3, 4, jo. Stek asi není problém. Takhle. A teď se to musí vypálit. Což by šlo zase i v pálící bedně, ale já už tu asi, ty jsou bez upgradeu, ne, takže pálící už to nemám, tak to vypálíme buď to tady nebo tady elektricky to vypálím, akorát, že tady to ještě furt pálí ten iron. Takže to udělám tak, že použiju opravdu normální, nebudu se s tím štvát, stejně zatím potřebuji jenom pár a vezmu si tu někde, mám tu někde ty pelety a já vlastně nepotřebuju pelety, protože to bude dělitelné 8 v pohodě, tak je zbytečné tam cpat peletky, když je 64, tak už stačilo 8 uhlí, to je jedno, nechám tady celou tu sadu. Tak, no a další bylo železo s redstonem, aby jsme si vyrobili tu slitinu, kterou na to potřebuju. Redstone, oj, kde to jsem, tak, redstone a železo, které jsem si teď pracně vyrobil, já toho zase nebudu chtít tolik. Tak, tady nám vzniká conduit binder, fajn. Tady ještě furt, no už to bude,
dojede železo a teď tam naskočí ještě odvedle tyhle věci. Takže já to teďka dáme tam, teď to máme furnace, když to vydám, tak tam skočí zase ještě ten kobl a ještě tam je do třetice, tak teď už by snad tam nic nemělo být a my chceme režim na slitiny, to znamená alloys. A kolik tam toho dám, kdybych tam dal půlku, řekněme, že 16, ať je to takové dvojkové číslo, plus ten redstone všechen a vyráběj. Bude pomalé, co? Tak se můžeme podívat, jestli by se nedal vyrobit, tady jsou zrovna, to je kapacitor, který se tam dá dát na zrychlení. A teď nevím, jestli ten basic, nebo se musí začít tady s tím double layer a octadic. Zkusíme tenhle. Jo, copper, redstone a nuggety. Zkusíme. To by šlo. Goldové nuggety, copper, redstone. I s hotovým sobě kondíka. A zkusím ho tam dát, jestli je to ten správný. Když ho tam dáme, tak ho tam nedáme. Takže to nemůže být tento kondík, musí to být ten další, čili double layer, který ovšem využívá tyhle, takže to je OK. A energetic alloy, není to to, co zrovna vyrábím? Ne, to je ještě složitější, zlato, glowstone, redstone. Mně se nechce to teď kraftit, dobré, nebudem to teda hrotit. Tady už mi vzniká conductive iron. Tady to si můžu vytáhnout, to si můžu vytáhnout, takže koník zase ještě odložíme na příště. Nemám ho tu už náhodou nějaký, nemám, dobře. Tak, takže jak to vypadá? Já potřebuju aspoň 3 a k tomu ten, ale no tak, přehmaty, binder. A teď to tady zkusíme. Jo, vznikne 8, 8 je jich dost, takže tady mám teď 8 těchto věcí a já bych to dal tady vedle. Tady dáme prostě nový typ spojení, tady vykopnu tuhle věc a dáme ji, a kam šla, spadne, nespadla dolů, ale zůstala zde, tak. A dáme ji jednoduše tu. A už se to hezky nabíjí na milion. Zvládá to dávat 200 a když je potřeba, tak by se to mělo zase umět vybíjet. Ještě se podíváme na nastavení, ze spodu to má none, takže to je vstup i výstup univerzálně. Takže by to mělo podle potřeby dodávat energii, když bude potřeba, tak jo, jí to dodá a když je jí dost, tak se to ukládá do té kostky. A je tam teda zásoba na milion RF. To už je pěkné. Tak, tady mi vznikají další, to můžu už nechat dojet. Takže to bychom měli základní. Tady jsme minule dělali ten lávový generátor, který se tady teď taky pomalinku nabíjí. A já bych si chtěl umístit kvory dneska někam a začít těžit, protože byl jsem teda v branch mineu, ale branch mine jak je dole, že jo, na úrovni 11 tam chodím, tak tam není třeba moc železa. Železo je spíš výše. Mimochodem Finta je tu nainstalovaný mod, který se jmenuje Not Enough Resources a ten umí, že třeba když se podíváte na nějaké orečko a dám si U jako, teda R jako, že chci recept, což je nesmysl, orečko se, že jo, recept nemá, orečko se nedá vycraftit, tak je tu orgen a je tu ukázáno, v jaké výšce je, jo, jak zastoupen v zemi. Výška 0 až 68, jakoby Y, nebo jak se to jmenuje, ta souřadnice, a je vidět, že železo tady v těch nižších vrstvách není a začíná až někde prostě od jisté vrstvy. Blbé je právě, že tenhle obrázek nemá pořádné popisky, takže nejde přesně si odečíst, co to je za, jo, za úroveň přesně, odkud dokud je. Ale tohle tady funguje pro každý ten. Jo, když se podíváme na zlato, recept na zlato, tak zjistíme, že zlato je ještě výš, že taky dole moc není. Jo, diamanty zase naopak, že jo, ty by měly být
tady jenom dole, tu je od, jo, pod 20, 16 až 3 nebo 5, nebo kolik je tady tam to minimum, odkud je, kde je ještě ten zvlněný bedrock a tak dále, takže tam se dá rychle zorientovat taky, kde, to, kde máte kopat. Tak, no a abych mohl umístit quarry, tak si chci udělat dálkový přenos energie. Tady mám energii, buď bych musel chodit s kostkou ke quarry asi, nebo tam postavit nějaký takový další zdroj napájení, a nebo si můžu vyrobit special trubku, která přenáší energii. Standardně se ve svých modpecích setkáte asi s tím, že se to řeší pomocí tesseractu takzvaného. Jenomže tesseract zatím je docela... Musíte mít to hardened glass, což se dá, to umíme z křemene vyrobit, ale je tu enderium ingot. A enderium se vyrábí dost pitomně, že si musíte vyrobit enderium blend, což je shiny metal plus tin plus stříbro, plus musíte vyrobit resonant ender, což znamená rozpustit ender perly v peci, v podstatě vypustit do kyblíku. A to když máte, tak ještě zase spojit s pyroteum dustem, což je zase... Jo, uhlí, sulfur, redstone a ještě blaze powder, a to všechno spojí, takže je to dost jako pakárna, ale dá se, jako není to až tak hrozné, ale je s tím hodně kraftění. To je tesseract, k tomu se taky časem dostaneme, ale já půjdu teďka pro začátek jednodušší cestou, a to teleportační trubky z modu Additional Pipes, to je mod, který rozšiřuje buildcraft, on je vlastně to jakoby doplněk buildcraftu a rozšiřuje buildcraft o další trubky, které umí teleportovat věci. A my chceme teleportovat power, takže když se na ní podíváme, tak to je item teleport pipa plus redstone a item teleport pipa, tady je složitější varianta, ale tady je crafting, kdy potřebujete dva diamantové kolečka a sklo akorát a máte čtyři ty pipy. Vždycky potřebujete dvě na každém konci jednu, jedna je vysílací, jedna je přijímací a umožňují vlastně přenášet energii i napříč dimenzemi, pokud se nepletu. Kvůli tomu jsem byl právě pod zemí na ty diamanty, protože teda budu potřebovat 8 diamantů celkem na ty dvě kolečka a ještě v každém z nich zlaté kolečko, což je zase železo plus 4 zlata, takže v každém z nich je potřebuju teda 8 diamantů, 8 zlata a 2 železa nebo tak nějak. Takže jdu na to, někde mi tu otravuje. Zombie man. Umři už. Už. Ještě ne? Furt? Už? Co teď? A teď? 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 No vidíš, šikovný jsi. Tak. Takže jdeme robit tu pipu. To znamená, potřebuju zlato, železo tu mám a diamanty. A teď si teda ještě zase odložím tyhle ty věci, kterých mám hodně. Co tu můžu vyhodit? Nic moc. Tin dust, ferrous, copper, zlatos, mělněné, hlavu zombíka, tak aspoň trochu. A sklo. Takže si... Na to podíváme. Takže dva diamantové gíry, které se dělají ze zlatých gírů. Dobře, takže nejdřív zlatý gír. Zlaté gíry 2. 1, 2. A dva zlaté gíry a spousta diamantů. Dvě diamantová kolečka. Tak, bylo mi 14 diamantů. Dobře. Kolečko, kolečko. A mám 4 teleportační na itemy a já si dvě z nich převedu na power, takže mám teď 2 itemové a 2 powerové teleportační trubky, super. Tak a teďka můžu vzít a kde ji napojím, tak ji napojím třeba tady, akorát že teleportační trubka se sama nenapojí, si myslím. Jo, nechce se napojit na ty ostatní. Ona se napojí pouze na jinou buildcraftovou trubku. Takže si musím vzít třeba zlatou. Tím pádem kinetic, protože chci přinášet energii. Takže chceme, ta je transport, ta je fluid. Tady je kinesis teda. Tak,
zlatou Kinesis trubku, ta má asi nejvyšší přenos, ta zvládá 2500 RF, takže dobré, to je víc než jsou naše současné možnosti vůbec. Takže ji dám sem, což ona se snad napojila teďka, a tady dáme tuhletu. Teď na to kliknu, kliknu pravým a můžu si zvolit posílání, příjem i posílání a vypnuto. Dáme posílání a tu se volí frekvence, tady se volí, takže dáme frekvence 1, posílá. Takže tahle trubka posílá energii na frekvenci 1 nějaké. Když vezmu jinou trubku, dám ji přijímat na frekvenci 1, tak to, co tahle vysílá, ta jiná trubka bude přijímat. Takže to bychom měli a teď jde o to vzít si všechny ty těžební věci a vyrazit někam umístit quarry. Takže budu potřebovat quarry, budu potřebovat vlastně zase tu zlatou trubku, abych napojil tu přijímací trubku. Zase musí jít přes jinou trubku. Schovám si diamanty, možná redstony. Kde mám sazeničky? Tady. Tak trošku místa. Tady už se mi toho moc nevejde. Takže budu potřebovat tyhle trubky, budu mít quarry, ta bude těžit a budu to chtít posílat zpět. A to bych mohl udělat tou i ten teleportační trubkou. Přemýšlím. Jak to uděláme? Ještě jedna věc. Tady tohleto, to je dev 0. Ono to vypadá jako stack, ale je to ve skutečnosti zařízení, které se zove dev 0. Vyrábí se velmi jednoduše, cobblestone na Apple. Vznikne taková prázdná vlastně jakási věc. A to, když mám v inventáři a kliknu pravým, tak to má své rozhraní. Do toho, když vložíte nějaký objekt, jako třeba cobblestone, to je tady teď ono, tak jednak když to mám v baru, tak z toho ten cobblestone můžu, tam se vejde stack a můžu ho z toho, jo, pravým klikem zase tu věc vyndávat. Ale hlavně to má tu vlastnost, že když to mám u sebe, nemusí to být ani v hotbaru, může to být i tady, tak mi to v tomto případě cobblestone, veškerý cobblestone, když teď tady vyhodím cobblestone, tak ho vezmu, 64 na stack se to doplnilo a zbytek se vyhodil, zničil, zase do voidu se zničil. Je to výhodné, když člověk branchminuje, tak má za chvilku inventář plný cobblestoneu, takže takhle stačí si dát dev 0 s cobblestonem a veškerý cobblestone, co je nad jeden stack, se automaticky ničí a nezabírá, jo, v inventáři místo. Tak. Takže já mám quarry, budeme vysílat asi věci zpátky, no, akorát kam je stejně dám, moc je tady nedám, nevadí. Budeme vysílat zpátky, cobblestone budu asi zahazovat zatím. A máme tady ještě tu, že bych to vyfiltroval na místě, takže vezmu si i jednu diamantovou pípe. A vezmu si i tu void, abych mohl vyhazovat cobblestone na místě. Void transport pipe. Tak. Taky budu potřebovat označníky, landmarky, abych vyznačil, kde se má kopat. A abych si rozsvítil ty landmarky, tak si vezmu i redstone torčky. No. A to by mohlo pro začátek. A teď jak mám velké, to jsou ty malé zatím. Malé úložné prostory, ale nevadí, OK. Teď vezmeme tohleto a ještě budu potřebovat teda třeba Golden Transport a vyrobíme si přijímací bednu. Sem bude přicházet to, co vytěží. Tady je Power Teleport a taky je tu Item Teleport. Takže Item Teleport pipa napojená. Ne, nechceme zase, stejná chyba, nevadí, tak. Tahle bude přijímat na frekvenci 10. Jo, tím pádem to, co bude vysílat quarry někde, tak to přijde sem a dá se do bedny. A tady už si to pak nějak rozstřídím a budu si to hlídat a tak dále. Takže máme připravenou přijímací stranu. Já doufám, že máme všechno, uvidíme. A je noc, takže se jdu vyspat. A umístím si quarry někam pod vodu. Jednak ta díra, která vznikne, nezabírá, nehyzdí krajinu. A navíc případná láva automaticky zalívá vodou, vzniká obsidiana, ten se dá těžit, takže to se hodí.
Podíváme se narychlo, jak to tu máme. Takže asi tady tradičně pod tuhle vodu. Nebo tady dokonce pod tu malou, kde už jsem jednou kopal ukázkově. Že bych tam vykopal opravdu tentokrát velkou díru. Zatím jsme, myslím, z kvory kopali víceméně jenom takovou tu standardní 9x9 bez označení, že chci nějakou větší plochu vykopat. A já bych to tady vykopal třeba prostě komplet. Džuznu jak svíňa. Takže bych dal... Teď budeme potřebovat ty označovadla. Zkusíme, záleží kam to dosáhne. Když si ho rozsvítím, tak uvidím, jaké vzdálenosti. Jo, to vypadá, že to dosáhne přes celou tady tu. Tady to bude škoda, když mi to vykope, tak si ho vezmu. Pojď. Takhle, tohle se zničí, což jo, tady je ten pokus nějaký, kde je, aha, dokonce jenom malá, ani ne pořádně hluboká díra. Dobře, takže tady to vychází těsně, takže tady je maximální vzdálenost, aha, 64 kostek, dobře. Takže teď využiju DevNull zrovna, že mi poskytuje, takže tady dáme další, taky si ho třeba, nerozsvítím si ho takhle, co, nevadí, stačí tak. Takže to bude obří díra v skutku. Aspoň se mi i nějaký ten klej natěží, písek, jo, to by šlo. Takže druhé rameno jde někam sem. Jo, tady je taky nějaká asi, to není moje těžba, to je asi přirozená díra. Moje těžba je pak tady někde u těch. Tady co, tady se to zavrtává, ještě to vede dál. Jo, nevím, jestli dělat fakt obrovskou 64x64, no nebudu to hrotit a dáme, tady je Uls, který má asi v této sérii pracovat nebudem, ale už mám v hlavě další sérii, kde by se to dalo. Tak to dáme, to už bude moc. Ne, to jsem nechtěl, nevadí. Takhle, jo, dobře. Tak, takže tady bude třetí a teď jde o to kliknout pravým na tu střední. Na tohleto. To můžeme zrušit, tím to zhasne, kliknu pravým, tak. Takže tohleto bude obrovská díra až na bedrock, kterou bych chtěl vykopat. Ha. Jak to vyšlo tam na té druhé straně? Šlo to akorát, že to bude celé víceméně pod vodou, doufám, ta výsledná díra. Myslím, že to vyšlo tak nějak akorát. Jo, paráda, jo, dobrý. To bude, ta těžba bude trvat strašně dlouho, bude z toho strašně moc věcí. Ale než se to vůbec prokope přes všechnu tu hlínu a cobblestone k něčemu užitečnému, tak to bude vlastně trvat. Tak, takže tady dáme quarry, bring, vypadnou zase označníky, takže abych o ně nepřišel, tak se k ním zase musím přeplavit. Tady bude druhý, někde, jo, pod vodou. A tady bude třetí. Já mám vlastně nějaký ten rychlochůzí, myslím, pod vodou, díky tomu, že mám tohle, to by mělo dělat Swift Swim, což je nějaké rychlé plavání snad. Tak, takže máme vyznačenou oblast. A teď výstup uděláme. Takže dáme si tu diamantovku. Třeba takhle nahoru a k ní si dáme tu vojdu, jednu vojdu zde a teleportu zde. A do modrého budeme chtít vyhazovat cobblestone. Vojda. To jsem tam dal vyhazovat DevNull. Aha, já potřebuju cobblestone, který teď díky tomu, že mám DevNull, nemám. Kde vezmu cobblestone, aby mi ho DevNull. Já si DevNull dám na chvíli do batohu. Aby mi ten cobblestone hned zase nezničil. Tak, takže do modrého jde cobblestone. Zbytek měl jít nahoru zatím. Tak, a teď zbývá připojit napájení, které můžu napojit třeba ze předu přes Golden Kinesis.
a k ní power teleport. Ještě tady nastavíme, že má posílat na frekvenci 10, k ní máme přijímač, že jo? A tady opačně, tady bude příjem na frekvenci 1. A teď by to mělo, a ono nic. Příjem frekvence 1, takže to tam bude asi špatně napojeno na základně, nebo základna není načtený chunk, nebo a tak dále. Ne, zatím to nic nedělá, řekl bych. Takže zatím máme problém s příjmem energie. Receive frekvence 1. Vysílání frekvence 10. Cobblestone do modrého. OK, takže se jdu podívat na základnu. V čem je problém? Možná se tam ta trubka nenapojila, ačkoliv to tak vypadalo, tak možná ne, ten Buildcraft. Když jsem ho napojoval na trubku z Ender.io, tak je možné, že to se nenapojilo správně. Co říkáš? Tady by to svítilo, kdyby to bylo správně napojeno. Takže tady to nevypadá podle mě, i když jako tváří se to napojeně, ale uděláme to tedy jinak. Zrušíme. A napojíme Golden Kinesis, napojím to takhle zhora, teď je to napojené evidentně. Navíc tady to má výstup, takže to je v pořádku. Tomu dáme teda tu power, dáme ji, jo, dobře to bylo, posílat frekvence 1, co teď? Stále nic. Prečo? Tady je to plné, má to 1000. A nechce nám to vysílat. Frekvence 1 posílat. Power teleport, to máme dobře. Odsud nic nepřichází, což je pochopitelné. Takže by ještě to nemohlo být napojené ze předu. Teď si myslím, že by to mohlo vysílat správně. Tak debugging. Nebo to není vždycky načtený chunk a budu muset to nějak ještě pořešit jinak. Takže já to tady zkusím rozkopnout a napojit ještě z boku pro změnu. Kinesiska a teleportačka, tak ji dáme teď z boku, ale to si myslím, že nebude mít vliv. Příjem, frekvence 1, ničevo. Ham. No, je to kvory. Takže já si zvětším ještě render distance, jestli není prostě, jestli to není o načtených čancích. A stále ne. Stále nechodí. Příjem 1. Tady to má výstup, možná tady bude muset být dřevo, aby ten výstup byl dřevěná kinesis, no, tradičně, protože Buildcraft. Wooden fluid a cobblestone kinesis, golden kinesis, transport stone, wooden kinesis pipe. Tak, co říkáš, co kdyby jsme tam dali wooden, tím pádem místo zlata dřevo, jo, už to tady svíští a tady by mohli přijíždět potom tedy výsledky. Ono to zatím bude tam vytvářet tu kostru takovou. Jo, už tady letí stavěcí kostky. Podle mých měření Quarry zvládne sežrat 1500 RF maximum pro maximální rychlost. Takže zdaleka nemám tolik energie, abych jako by mohl, jo, tu Quarry jet naplno, ale teď jde docela rychle, protože má nastřádáno, dostává energii právě z toho kapacitor banku, z té kostky zásobní. Tady vidět, že to žere fakt teda slušně a už těžíme, tak ukažeme, co tam bude. Jo, cobblestone, ten jde hned pryč, ten chceme vyhazovat, výborně, a pak by měly začít nějaké písky, štěrky a tak dále a ty už asi pojedou. Jo, písek jede, směřuje do teleportační pipy. Tak, takže tady to bude těžit veselé. Díky tomu, že je to blízko základny, tak tam nemusím dávat chunk loader nějaký, aby ten chunk zůstal
vlastně ten má, jasně, Quarry má vlastní chunk loader v sobě a udržuje si ty chunky, které potřebuje naloadované, takže to je v pohodě, to se vlastně starat nemusím. Tak se jdu podívat, jak tu přijíždějí itemy. Tady bude problém zvládat to nějak rozstřizovat, ta čestka bude za chvíli plná, takže to bude chtít rychle si udělat případně upgrady na kapacitu, což se dělá nějak z toho dřeva, jestli se nepletu, nebo železa, ze dřeva myslím, obložit dřevem, jo. Takhle jenom, ano, 10 upgradeů, které tam rychle nasázím, když mi z toho začnou vyskakovat věci všude kolem. Tak, teď mám chvilku, jsem získal čas. Jo, spousta solí, takže těžím, funguju, paráda. Což mi tady vidět, jak hezky to, že je to minus 180 RF. A ta kostka to tedy dodává zpátky do sítě. A těch 180 RF, ne, to není, čím je to dáno, 180 je málo. Tahle kostka zvládne 1000, maximální vstup a výstup 1000, takže by mohla dodávat až 1000 RF. A tady je přetížená, aha, je přetížená ta dřevěná. Ta dřevěná Kinesis má určitě nějaký limit a řekl bych, že přes něj to zrovna Buden Kinesis zvládá 320 RF jenom přenést. Takže tím je to teďka omezeno, jo, kolik to tam může, ten takový by zvládla 1500, ale dřevěná trubka zvládá jenom těch 320, nebo kolik jsem to teď říkal. Zombík s mečem, dobré. Takže těžím, co ještě, jo, ještě jsem se chtěl podívat, on teď přijde sem, že? Ještě jsem se chtěl podívat na tu stromofarmu, jak to tam zvládá s elektřinou. Teď bych řekl, že vůbec nekope, protože to elektřinu vyzunklo možná všechno. Nebo v čem je problém? Jde to hezky. Jo, tady to veškerou elektřinu z těch generátorů vyzunklo pryč. Tady je docela plno a dostal se sem sapling. Tady nějak záhadně. Co je to zajímavé? Je to tu teď samý zombík. Jo, tady už se to plní, saplingy přecházejí dál, takže mám pocit, že tady tahle rozdvojka se chová nějak, jakože to jsou dvě stejně daleké cesty a ty saplingy se teda rozhazujou. Takže možná tohle budu muset ještě posunout celé o jedno, aby ten transfer node byl až dál na téhle té křižovatce, aby se bral, že blíž je to sem do toho barelu a dál je to do toho transfer nodu, aby teda saplingy šly do barelu. Vypadá to, že tady bude nějaký takový problém. Ale jinak teda to celkem jede. Dobroš. Takže to by bylo pro dnešek vše. Mějte se.